ale je to ta série, řekněme. No a je to rozdělují zkus to. Není krsty přední nožičky. No. Ono by to stačilo za přední, kdyby to bylo To bude asi přišroubovat. taky krátký. No. Taky krát. Ještě centimetr by to chtělo. Hmm. Spíš 2 na matku. Hmm. Já budu pátrat. No. Šéfe, ty seš tady stejně bez prskolétu, vej? Uvidíme v akci magnetku vrtačku. Někdy určitě. Někdy určitě. Dám tady to tyč. Co tady píše Penny? Změřit, kolik jsou potřeba. Ne, jsem odborník, a teď řeknu nějakou míru a 80 ideální. 80 dopředu. No. 140 dozadu. Šéfe, tamhle jsou nařezaný šrouby ze Supra. Nějaký. Co to je za šrouby, nevím, na tom lisu. Tak z toho bych dokázal udělat asi ten dozadu, veď. No, to určitě. Víš, že bych na něj vyříznul vint. Tohle je nějaký jako novější, no, to je nějaký